že Tomáš Papík po postupu do druhého kola tady ve Vesci. Ten závěr zápasu byl asi hodně dramatický, nedařilo se vám to dopodávat ze stavu 5-1, jak jste to viděl vy? Ze stavu 5-2 se mi to nepodalo dopodávat. Prostě byl takový gem, že se to tam nějak sešlo, s tam nějaký lehký chyby. Soupeř trošku začal hrát tak, že nemá co ztratit, tak prostě jsem si ten servis prohrál, v zápětí lehce podržel servis, no a pak v tom posledním gemu to byly nervy, no, odvracel jsem tam dva breakboly. Prostě chytil jsem tam takovou klepavku trošku, takže jsem rád, že jsem to zvládl. Často vám v těch kritických situacích vypomohla ESA, byl to třeba ten klíčový moment? Jo, tak to já jsem, na to jsem si jediný snad věřil, že prostě na ten servis, že tam to odpodávám. A jinak si myslím, že celý zápas jsem hrál výborně, že jsem nedělal chyby, koncentrovaně jsem hrál, až prostě ten závěr byl takhle dramatický. No, jsem tam trošku zdramatizoval, jsem tam trošku udělal pár chyb a už mohlo to být ještě drama. No, co jste si říkal před zápasem po těch dvou nepříliš povedených turnajích? Takže to je poslední turnaj teďko sezóny, no, že do toho dám prostě maximum a uvidím. No, takže letos se mi dařilo a pokusím to napravit teďko tu sérii těch tří turnajů tady, no, tak teďko jsem k tomu udělal první krok, doufám, že se mi ještě bude dařit tady.